Takže zdravíme ze společnosti Grain, jsme v Poušce, úplně na severu České republiky, tady jsme v Šerpovi a přesto, že byl velice razantně krácený na podzim, tak vlastně k dnešnímu datu už vypadá takhle. Proběhlo tady velice razantní období růstu a dole na těch rostlinách, jestli se podíváme zblízka takhle, jsou vidět už tady prasklinky. To znamená, že bude teda hrozit infekce. Bylo to asi z velice překotného růstu a malinko boru bude chtít dát. Jo? To znamená, chybí tady bor. Dali jste, kolik jste dávali? Ne, že jsme dávali boru 2 litry. 2 litry, už na jaře. Teď jsme dávali, či já jsem přiznal. Asi se už jako zase trošku naředil a... Či já jsem přiznal. No tak to je možná ještě, to je možná ještě z té zimy. No, ale potom jsme dávali taky pěkně. Taky to kolik bylo? Ne. Taky 2 litry. To je zajímavý, no. No, v každém případě rostliny jinak vypadají velice vitálně. Kořenová soustava je velice pěkná, takže uvidíme, jaký bude vývoj počasí, jaký bude vývoj. Řepka dostala teď na jaře 3 metráky dasy. To je výborný, protože v podstatě teďko už vlastně nelze spolíhat na nějakou vláhu, takže co bych nechával stranou, možná malý množství ještě kapalného třeba toho damu. Damu připravujeme 26. No, to... A jinak už 14 dní některé farmy mají 100% dusíku v zemi. Já to dám teďka přitom při... Jak až zase voskne zem a dá se sem jet. No. Pokračujeme na společné farmě Grain, jsme v Poušce úplně na severu s panem inženýrem Kořínkem a tohle je hrozně zajímavý pozemek, protože tenhle ten pozemek, oni tady celkem za poslední roky dobili asi 60 hektarů. Řeknete nám něco o tom, já je mezi tím vyndám. No, 60 hektarů to bylo zanaletovaný, 40 let se na tom nehospodařilo, narostlý tisíce miliony břízd, tak jsme museli vykrácet, vytáhat pařezy, takže to je poslední pozemek, který jsme dělali, takže i ta řepka je zasetá relativně pozdě, byla až 25. srpna setá. Takže pionýrské práce. A v podstatě i plevele tady ještě nejsou, to je jako nejsou zlikvidovaný, čili to není optimální. A já jsem pole. Se chtěl ještě zeptat. A zkusili jsme sem dát právě reskátora, jak se srovná s těma tvrdšíma podmínkama. No. Vy jste říkal to, že se vám to tady tlačí takhle dopředu, že bude podloží? No, dá se předpokládat, protože Andělka je v podstatě na lignitu, na hnědým uhlí, protože jako 5 km vzduchem odsaď jsou hnědouhelný lomy. A říkal jste, že přes zimu tady naleží ani sníh? No a přesně, protože ta půda je mimořádně výřevná a tady prakticky sníh naleží. To znamená, že jsme na takový atypický lokalitě, tady teda bor nechybí, tak to vypadá velice pěkně. Jsme opravdu na atypický lokalitě, kde opravdu tohleto není úplně normální stav v letos v České republice. Dokonce některé rostliny jsou tady žlutý a začínají je vykvítat. Jinak ty rostliny jsou opravdu pěkný, kořenová soustava. Vidíte, že byly pěkně založený, měli hromadu času, krásně si narostly, takže v letošním roce budou potřebovat jenom, aby dostali veškerý dusík včas, aby mohli v klidu narůstat. Kdyby náhodou přišlo sucho, tak aby ta hmota v podstatě ještě byla. To znamená, abyste to teď už na jaře krátili něčím, že to, mi to připadá hodně už jako pokročilý a vím, že na hodně místech republiky uvažují, že budou během 14 dnů krátit. A... To, kde jsme provedli, to vám ukážu na pozemku, kde máme Inspiration na 100 hektare, na 80 hektare. No. Tam jsme už museli přistoupit k tomu, nebo tam je už hlavní lodyha popraskaná, protože to tak rychle vyletělo. Jasně. Takže tam už je nebezpečí vstupu infekcí. Jo, jasně. Takže tam jsme to ještě stihli, než přišly tyhle ty deště. Jasně, a tady to teda zakrácený nebylo, ale jsou hezky založený, jsou tam, mají pěkný postranní větve, takže se možná na těch 10 větví dostanou, že to by mělo být jako velice slušné. No. Takže jsme v odrůdě Exquisite, která je na poli, který opravdu velice razantním způsobem trpí nádorovitostí. Jinak tu dělají i odrůdu Mendel, ale uvidíme, ale tady v podstatě je vidět, oni tady sadili na to, že budou opakovaně podporovat tvorbu kořenů a
je vidět, že i když ta nádorovitost tu je, takže teda ta podpora kořenů nějakým způsobem, že se to nachází ty kořínky cestu. Jinak i z hlediska moru je to dobrý. Tady ta rostlinka je zasažená poměrně víc, ale jste říkal, že máte tu zkušenost, když tam jde na podzim i na jaře, když tam jde fulhum, tak, že si ty kořeny potom postupně nacházejí cestu a obejdou to a dělají nový. Takže trošku jako Coldrex, my tady neřešíme příčiny, tak, ale v podstatě odstraňuje mírně příznaky. To je asi tak všechno. Takže pokračujeme v odrůdě pšenici, v odrůdě kubus, vysejvaný na konci září. Výsevek tady byl asi 4 miliony, že jo? Tak. 4 miliony a na jaře to dostalo teď kolik dusíku? 90 kg. Aj, takže to bude moc. Ale zajímavý je, že ten kubus tady nemá nějak moc silný kořeny. To je to, co jsem upozorňoval. Vy jste mi to říkal a jako... Já jsem z toho špatnej. Dobře, ale je to i vidět tady na té rostlině třeba. Jinak já ještě předtím takhle spočítám. No, jsme tady v průměru na třech stéblech. Na třech stéblech, ale ta charakteristika je taková, můžeme sem blíž, že jak jsou slabší kořeny, tak se zesiluje apikální dominance hlavního stébla. Takže to je typický porost, který já vídám třeba na Mělnicku nebo na Jižní Moravě, kdy už sem do tohohle porostu budu doporučovat ne aktivátor, protože jsme tady, řekněme, na 12 stéblech na metr čtvereční, ale budu sem doporučovat asi 0,7 aktivátoru a 0,3 fulhumu. Aby jsme pomohli trošku i zvětšit tu kořenovou soustavu a vyrovnat, aby se tady ta slabá by se odhodila a aby jsme skončili někde takhle, to ten kubus ještě snese. Pokračujeme v odrůdě Elán. Jako Elánu tady popřávali, dostal 90. taky 90 kg dusíku. A na to, že to patří mezi odrůdy, které mají vynikající práci s dusíkem, takže to je až. Když se na to podíváme, kořenová soustava je tady pěkná. Je vidět, že u vás trošku se trápí ty odrůdy, co mají problémy se suchem přes zimu. Ten Elán to jakž tak zvládá. Má tady má tři silné odnože, ale ten bordel, co tady je dole, ten se si tím dusíkem teď veškerý dotáhnete, jo? A to je nějakých 5 odnoží celkem ještě navíc. Já se podívám do dalších rostlin. Když se podíváme, 1, 2, 3, 4, 5 a 3 malý, takže vy se budete dostávat pravděpodobně minimálně na 5-6, možná až na 8. 5-6 řekněme, jo? 5-6 to znamená, přes 2000 stébel se tady určitě dostanete. No to musíme řešit. No to znamená, že to znamená v tom termínu krácení, bych sem dal litr aktivátoru a je možný, že budete muset potom ještě ve finále zvednout dusík, aby pokud se nepodaří srazit ty odnože dolů, tak potom zvednout ještě ve finále dusík, abyste si, když on umí výborně pracovat s dusíkem, letos mu ta hustota bude vadit nejmíň ze všech odrůd. Elán a Panonia to budou zvládat, ty vyšší hustoty, protože výborně pracují s dusíkem. Ale i tak bych mu zvednul dusík, protože toho dokáže využít o tom, aby nespadla TSK a byly dusíkatý. Dobře, vátky. A na tu likvidaci těch nepotřebných odnoží počkat teprve až na první kolínko, není lepší to už udělat teď? Nebo to nezabere? Zabralo by to jako razantně, ale já si myslím, že v podstatě vy stejně, až se sem dostanete teď, až to tady voschne, tak už to hlavní stéblo si myslím, že bude zralý na termín krácení, takže to bude jedno. No to je jedno. Jo. Já bych se možná i do toho Elánu dal 0,5-0,6 litrů apikálu. Protože jako... Víš to aktivátoru? Jo,
Místo aktivátoru dát apikál, jo? No, jsem do toho on je razantnější. Je razantnější, do toho seladonu i do toho elánu. Prostě kde budete takhle na pevné, na podzimních silných čtyřech stéblech, jako tam opravdu to bude chtít říznout asi víc, jo? V tom termínu krácení. Fakt je, že oni tím, že byli zase ty včas, no, tak oni odnožili nádherně už na podzim. No, to je jasný, to jsou podzimní odnože a jako jsou silný. Vlastnost, máte čtyři silný podzimní odnože, takže kdyby aspoň na polovinu, kdyby se ty podzimní srazily a ty slabý, aby se srazily úplně dolů, jo. Dobrý.